jeden. Dobrej. Můžu vám být něčím napomocen? Jo. Ty vaše rámy, 6x4. Kolik měřej? 6x4 říkáte? Ty jsou... 6x4. Pár bych si jich vzal. Takže, kolik to bude? Pár jste říkal? To budou dva. Napište mi teda dva. Ještě něco? Základovka. V jaký barvě máte růžovou? Růžová základní říkáte? Žlutá, hnědá, růžová. Růžová základní nám chodí... růžová. Vemu pixlu. Dobře. A bohužel, růžová došla. Ale máme zelenou. Zelenou? Co to je za barvu? To je... zelená. Počkám na růžovou. Dobře. Teď cement. Metrákový pytel. Kolik váží? Harry? Co je? Metrákový pytel cementu, kolik tak může vážit? Počkej, já ho zvážím. Zváží ho. Metrák! Váží jeden metrák. Já si ho vemu. Tak jo. Jo. Kdy mi to dodáte? Ve čtvrtek. Ve čtvrtek? A který den to je? Pondělí, tedy středa, čtvrtek? Je to čtvrtek. Jo, čtvrtek, bez vás. Tak jo. Kam to budete chtít dodat? Domů. Vaši adresu, prosím. Harry? Co je? Jakou máme adresu? Já nevím! To vám tohle nebudeme schopni dodat, když ji nevíme. Tak jdu domů. Harry? Co je? Jak trefí domů, když nezná adresu? Stačí, když se ho zeptám, bydlí vedle. Aha. Jaroslav Kaňkovský, Radek Vaculík, Antonín Zadátil.